Tak kluci, jak se vám líbí nový Xbox? No mně se líbí moc, je super, jak je malinký a hlavně se mi líbí, jak je výkonej teda, především. Co ty, Jirko? Mě překvapila jediná věc a to je to, že je docela těžkej oproti staršímu Xboxu, ale těším se, až vyzkouším 4K. A co po designové stránce? Hele, po designové stránce oni tvrdí, že má být pěkný ze všech stran a myslím si, že to funguje až na zadní stranu, kde samozřejmě nic nevypadá pěkně z zadní strany, že jo? Tak tam ani nepotřebuje, že jo? Tak takhle, to bych se hádal trochu, ale dobře. Jak by se zhádal? No tak, myslím si, že některé věci ze zadu vypadají docela dobře. S tím s tebou souhlasím samozřejmě. Co říkáte na výkon? Tak výkon je samozřejmě extra super, že jo? Protože pokud vím, tak je to nejvýkonnější konzole vůbec, která byla kdy vyrobená, takže ten výkon je neskutečný. A přesně jak říkal Jirka, tak já se hrozně těším na to 4K, já se těším, až ty tu Forzu konečně zapařím ve 4K. Já jsem slyšel, že má o 40% větší výkon než konzole ostatní. Bohužel jsem pořád ještě nemohl to vyzkoušet v tom 4K 60fps, na to jsem nejzvědavej a jsem zvědavej, jak dlouho to vydrží jako fungovat tady v tomhle rozlišení. Protože jako 4K 60fps, teďka jako už to opakujeme po několikáté, ale to je fakt záhul. Jo, to nezvládne pomalu můj počítač a to stál o hodně víc než tahle konzole. Jo, já jsem taky zvědavej. Co novinky? Víte o nějakých novinkách, co to má oproti jiným generacím? Jirko? Ale největší výhodou toho je, že samozřejmě ono, ne, že byste na tom potřebovali hnedka 4K televizi, funguje to i na Full HD, co já vím, takže i když máte horší televizi, tak na ní to bude taky fungovat. A pak obrovská výhoda, tak samozřejmě fungují i ty staré hry na to, plus některé ty hry jsou i dokonce předělané, že pokud vývojáři si dali tu práci, tak to předělali do toho 4K, takže i starší hry, které si třeba dřív koupili, dneska nainstalujete, přidáte tam malý update, který si stáhnete z internetu a funguje to ve 4K, což je super. Já si pamatuju dobře, ale Xbox dřív měl adaptér, kde byl taková ta obrovská krabice. No. Teďkon už to prý nemá. Já jsem viděl, že už to nemá. Ten, jestli myslíš ten Powerbrick, no. Tak ten oni zrušili už z Xbox One S. Jo. A vlastně z Xbox One X, tak tam taky není. Je to prostě jednoduchý kabel, jenom který připojíš. Takže napájení je včetně tady toho Xboxu v této krabici a proto je to možná i tak těžký. Je to možný. Co hry na Xbox? Jaký hrajete hry? Tak já mám absolutně nejoblíbenější hru na Xbox Forzu, to je prostě pro mě absolutní srdcovka. Je pravda, že tu sedmičku jsem zatím tolik nehrál, ale Horizon 3 jsem hrál fakt hodně. A jinak klasicky já... No bylo to vidět, to jste mohli samozřejmě vidět, tak jsem Mirku tady prostě totálně povodil, po zádu jsem jel chvíli, ne? A tak, prostě bylo to fakt jako pro efekt. Ale, a pak asi NHL-ko nějaký, no. To je takový jako... Fifu moc nehraju, to vím, že paří Jirka hodně. Forza určitě. Forza nejvíc. Forza a ty, Jirko? Já mám určitě Fifu, to hraju nejvíc na Xboxu a teďka jsem k tomu Xboxu dostal i Assassin's Creed Origins a ty jo, to je jako pecka. Jo, nechci tady úplně jako chválit tu hru, ale je fakt mega dobrá. Nechci chválit, ale je mega dobrá. Ne fakt, jako vážně, dlouho mě nechytla žádná hra takhle jako Assassin's Creed. Super, moje další otázka byla, kdo je lepší ve Fifě. Ty jsi vlastně už odpověděl, Pedro. No já, že jo. No je to Pedro, já jsem Fifu ještě nehrál. Dobře, a dáte si Fifu někdy, nebo hrajete Fifu? On Jirka nechce, já ho pořád přemluvám, aby jsme si zahráli společně, ale on říká, hele Pedro, to nejde, to je jako kdyby si stoupnul jako s Mikem Tysonem třeba do ringu nebo tak, to prostě nemůžu, nebo kdybych si chtěl zaběhnout stovku s Usainem Boltem prostě, jo, to prostě nejde, to je úplně jiný level, jiná, jako jiná liga tady a já mu říkám, Jirko, pojď, já tě budu šetřit a on, ne, Pedro, fakt jsi moc dobrý na mě, to nejde. My jsme tady byli vyzvednout 4 Xboxy, jo, teďka. Ano. Jedeme je odvést do Z-ka, včetně tady tohohle jednoho. Tam to nainstalujeme. Tam si to ve 4K pěkně zahrajeme a já tě v té FIFA rozdrtím. Uvidíte Jirku brečet. Super, kluci, díky moc. My děkujeme, díky. Tady máte Xboxy a nashledanou.